I'ma stop
stop by the barber. You can hit the shops in the harbor, then get the chops or the lobster. Prime 112, dinner for dose. We begin with a toast and with a dose. Sun like green cheese. Then a Mamacito. Asesino. Está todo aquí, eso. Hay mucho labor. Dobrý. Já si myslím, že na to, jak jsme mladí, tak jsme čtvrtý v republice. Myslím, že to prostě já jsem spokojený. Vůbec se to tam jako mrzí mě ta prohra, ale myslím, že jako se je příští rok, no, příští rok. Jsme nejlepší, ale ve vývoji. Jsme nejlepší ve vývoji.